tuto chvíli přivítám člověka, který je známý co by krutý recesista. O to větší mám radost, že dnes k nám přichází co by člověk vroucího srdce s jedním velkým, opravdovým a pozitivním přáním. Pan Petr Čtvrtníček! Dobrý večer, Petře. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítám vás. Dobrý večer vám tady ve studiu. Prosím, posaďte se. Tak, děkuju. Pane Petře, já jsem moc ráda, že jste tady a hned v úvodu bych se vás zeptala, proč jste vlastně tady. Koho si chcete pozvat do pošty pro tebe? No, tak já se tady ještě trošičku rozkoukávám, ale já bych chtěl poděkovat vlastně vám, že jsem měl tu šanci sem přijít, protože já mám ten pořád rád, myslím, že je dost důležitý, že to je takový jako živočichopis a že to je vlastně o lidech pro lidi. Já mám lidi nesmírně rád a myslím si, že lidi mají i rádi mě, tak proto vlastně jsem rád, že jsem se mohl k vám jít podívat. No. Koho jste si pozval do pošty pro tebe? No, já, když jsem přicházel sem k vám do studia vlastně z toho zákulisí, tak vy jste říkala, že jsem krutý recesista, ale tak to, ono to tak docela není pravda, protože člověk vlastně je v té postavě, třeba určitě vidíte v televizi nebo na divadle potom, že ten člověk může být i trošičku jiný a když se zastaví kamera, spadne opona, tak prostě potom i já třeba mám svoje obyčejné smutky, svoje problémy a nemusím to být já, jenom může to být Mirek Donutil, Tomáš Tepfru nebo Viktor Price. To jsou hodně citlivá slova na úvod. Můžete nám ten váš problém a ty vaše smutky třeba nějak přiblížit? Víte, on herec, jo, tak je pro člověka vlastně jenom ten, kterého vidí na obrazovce, ale já jsem chtěl říct, že vlastně my jsme taky lidé jako všichni ostatní a že vlastně máme ten talent a třeba ty finanční prostředky vlastně s tím spojené v té momentální vlastně situaci, kdy jako člověk je třeba nahoře chvilku, takže to máme propůjčené od Pána Boha. Petře, zatím já si stojím. To je dobře, určitě, ale nemáte přece jenom strach z toho, jestli jste trochu nespichnul. A pokud ne, tak z toho, aby si to o vás nemysleli lidé třeba. Proto jsem si taky pozval pár lidí sem, kteří vlastně mě vždycky podrželi a jsme dlouho kamarádi, ještě když jsem byl v Národním divadle s klukama, ke kterým mám prostě důvěru a kteří mě přijdou třeba podržet a jenom si tak povídat, abyste viděli, že prostě člověk se nemění. Petře, a proč jste se rozhodl pozvat si je sem do pošty pro tebe? Proč jste je nepozval někam na vínko a neřekli jim to tam? Já jsem chtěl, aby přišli sem a aby vlastně mě tak nějak jako dali najevo, že vlastně jsem se nezměnil a oni se také nezměnili, samozřejmě to by taky nepřišli, že? A že jsme pořád jako přátelé a že vlastně nějaká ta eventuální sláva, to je strašně pomývá záležitost, že nás prostě změnit nemůže. Tak. Takže jak je vidět, tak diváci jsou už zvědaví, koho jste si pozval, já samozřejmě taky. Tak se podíváme, za kým jste poslal pošťáka Ondru? Podívám, já jsem si vzal ještě některé fotografie, vlastně, aha, jednak moje to vůbec. Já jsem koukal, že sem lidé nosí fotografie, ještě máme chviličku času. Tak můžu si od vás ten album půjčit, kdybych ho ukázala podívat takhle na kameru. Můžete to můžeme, no tak to jsou popisovat. Ještě fotky, to jsou fotky snad 100 let staré. To tak. Jsou rodiče? Ne, to jsou prarodiče, rodiče jsou až tady. Tady a jsem už s tatínkem, s maminkou, no, tak to víte, že jsme chodili na procházky. Tady jsem ještě s Ondrou Vetchým, páč, my jsme se hodně přátelili, on se teďko nechce moc fotografovat, ale tohle to je ještě z dětství, jak jsme seděli na tom nočníku. Tak to radši obrátíme list. Tady už jsem s Milošem Mejzlíkem. Toho bych vůbec tam nepoznala. No, tak on ještě neměl Miloš Fousy, ale... Mě to berete zase. Já vám to jenom chci takhle s tím pomoct. Tak to je vaše knecká, jste takový velký kamarád. Tady jsme byli ve Varné Minde. No, tady jsme jako kluci. A, tady na mě se z toho leze. Ne, tak to asi... Počkejte, co to je za fotku? To je nějaký váš kamarád, Petře, taky? Ne, to vůbec nebude. Tady jsme ve Strážnici. Počkejte, tam festival. Je, ale tam je nějaké věnování. Tak to asi děti pokreslili. Ne, tam vidíme dobře, že tam je Petrovi Hynek. No, tak to asi Hynek, no. To je taky váš kamarád. My jsme spolu byli před 30 lety někde na brigádě a to tady vůbec nemusíme, to sem nepatří, to nějaký chudák. Dobře, tak máte tam jiné, na které byste rád upozornil. Tak a to se nám vypadávají. Tak tady jsme s kapelou, já jsem těm klukům trošku pomohl finančně v Uherském Hradišti, tady jsme ještě s Robertem Nebřenským, taky bezvodný kamarád a vítěz Hradišťa, tak ten budu taky moc rád, když přijde. Hle, tak a tady je veliký přítel, je tak to tak? To je Mirek Donutil, jeden, druhý, třetí, tady ještě jsme, ne, to je s Ivou Bytovou.
No, co pak s Mirkem, to jsme se vždycky nasmáli. Tak tady je zase Horské hradiště, tady s Pavlem Nedvědem. Toto je Jana Švandová, my spolu jezdíme na dovolenou. To jsou fotky. Vidíte, teď mi to tady celé vypadlo, nevadí. To já si potom zase seberu. Tak a tady je Bára Kodetová, to už snad budeme... Už máme všecko, no. A tak tady ty stránky čekají zase na další fotografie. Na další kamarády, kterých máte, vlastně... jak vidím, opravdu hodně. Tak Petře, my bychom se už měli dostat k tomu, koho jste si opravdu pozval. Měli bychom se asi podívat na to. My se na to podívat. Já jsem ještě chtěl říct, že jsem vlastně chtěl dát najevo, on i ten pošťák to tam asi říkal, jak jsme se dohodli, že vlastně je zvu já, že to není takové to anonymní, jak ty lidi se někdy třeba zabejčí a nechtějí přijít a potom je tam třeba i ta slzička, tak ti kamarádi samozřejmě věděli, že je zvu já. To je pravda, že to je trochu nestandardní, ale vy jste nestandardní host. Ale to nevadí, to nevadí, tak máme konec roku a chceme se prostě zasmát a chceme, aby ty lidi přišli, aby se třeba nelekli, jakože tady někdo bude nějak něco nebo tak, no, tak takhle jsme to prostě udělali, no. Dobře, tak se na to podíváme. Tak pojďte na to. Prosím. Kde to máme? Pane, vám spočíte ještě. Ne, prosím vás, ne, opravdu, nezlete se na mě. Ale vidíte, ne, já proti tomu vašemu pořadu nesmím, ne, pošta pro tebe, no. Nemám nic, já se tady to dělám bezvadně všechno, ale o tom já mluvit nechci, nebo. Ale vidíte, že my pro vás máme to pozvání, tam je někdo na vás čeká, to, jo. Prosím vás, takhle, já Petr. Jako... Takhle, myslím, co se týká Petra a mě, jo, já s Petrem mám docela jako zkušenosti, že začátku to šlo, jo. Když jsem ho poznal, tak tady byl bezvadný člověk, byl to prý hrozně prýmá kluk a ovšem potom, to vám můžu říct, že teda potom, co s ním udělali prachy, jo, to, a to není jenom on, to je případy politiku a všech, že jo, nakonec to si vemete, že to prostě ten humor tak syničtil ten jeho, jo, ty fóry, najednou prostě to je tak něco, to je sadismus, to už není fór, jo. Si představte můj kamarád, teďka třeba, že jo, ležel v nemocnici, operovali mu, prostě brali mu jedno varle, že on tam za ním přijde do nemocnice s takovou tou polívkou sáčkovou přidej vejce, no, prostě to je prostě svinstvo, no, tak to se nezvíte. Dobře, tak jako... Takže, tak... ale Ester, pozdravujte. Jo, tak děkujem. Tak, Esterko, a jsme u domu, kde by měl bydlet pan Víťa. Dobrý den. Mám tady pro vás něco od Petra Čtvrtníčka. Čtvrtníček? To hovado? No. To jsme měli kapelu kdysi. Mírový sbor z Hradiška se to jmenovalo. Mírový sbor? No, ale já nikde nejedu. No, korne do Prahy, protože už jsem tam byla. Minule mě okradli a já si totiž myslím, že v tom měl on prstý Čtvrtníček. Myslíte? No, ano, protože on se celou dobu tak divně uštěroval, já nejedu nikde. Ne, nezlobte se, já to říci ne. Ale já je to tady ne, pro vás nezlobte se, já mám Petrovi věci rád. To. Ale on poslední dobu úplně tam frněl z peněz, na všechny strany pořád, promiňte, na všechny strany pořád ukazuje, co všechno si může dovolit. Mm-hmm. Ano? Ty nezlobte si, tady Petr Čtvrtníček. Ne, já myslel, že tady má šatnu. Má, bohužel má. Naschledanou. Já jsem jenom chtěl... Naschledanou. Naschledanou. Já vám schválně něco ukážu, pojďte no. Se tady na ty straně, takhle. No, podívejte se na ty baráky tamhle. Patří mu 4, 6, 8 a tady na tyhle z ty straně dokonce snad ještě i 7. Tamhle ten rohový barák mu patří. Víte, osud mu nabídl prst a on chce celý pařát. Jemu to nestačí, pořád chce víc a víc. Jasně. Takže... Já ho mám fakt rád, no to... Tak neschledanou. Tak Esterko, bohužel si sama viděla, že se mi nepodařilo přesvědčit ani pana Mílu, takže to je vše, co jsem pro to mohl udělat. Měj se krásně. Ahoj.